Ahoj, zdravíme vás teraz u dalšího dílu Instagram podcastu. Dnes se zaměříme na případ, který se odehrál počátkem roku 2014. Tehdy 29-letý Dalibor Škopán se vydal do bytu známého badatele a historika na pražských stodulkách, kam za ním v minulosti už několikrát přišel. Poslední Škopánova návštěva se ale historikovi a jeho ženě stala osudnou. Kalibor Škopán se narodil v roce 1985 a tedy v době spáchání činů, o kterém se budeme za chvilku bavit, mu bylo 29 let. Jako dítě byl Škopán údajně spolužáky šikanován za to, že zpíval ve sboru. Škopán také nedostudoval ani jednu z šesti středních škol, kam teda chodil. Mimo to měl od jak živa zájem o architekturu, různé pohlednice a kreslení. Uvedl, že je na svých koničcích zřejmě závislý a měl by být ze své závislosti léčen. Škopán o sobě také tvrdil, že je hluboce věřící katolík, což ale vzhledem k tomu, o čem se budeme záhy bavit, je docela paradoxní. Svého otce, který byl profesí plavčík, Škopán nikdy pořádně nepoznal. Žil jen se svou matkou. Ta měla vysokoškolské vzdělání a v minulosti pracovala na jedné z pražských základních škol. Pak ale o práci přišla a posléze nebyla schopná si sehnat jinou. Škopánci ho matkou žili v nouzi a často se stěhovali. K nezaměstnané matce měl podle znalce z oboru psychiatrie Petra Kuby Škopán až takový jako ochranitelský postoj a cítil se tedy jako hlava rodiny, když tam ten otec prostě chyběl. Znalec také později uvedl, že syn vůči matce vystupoval jako někdo, kdo všechno zařídí a zajistí. Matka teda byla evidentně velmi jako neschopná se vůbec zařadit do nějakého jako společenského života a režimu. Zvláštní také bylo, že dvojce spolu naposledy bydlela ve velmi malém bytě. V tom dokonce měla 60-letá matka sdílet louže se svým téměř 30-letým synem. Na to později u soudu poukázal i Kubej a tvrdil, že se nejedná o normální jednání. I kdyby prý Škopán loudil a chtěl s matkou společné lože sdílet, měla ho žena prostě odmítnout. Sám znalec se na to Škopána při, výs... při tom vyšetření později ptal, jestli mu to nebylo divné. Škopán měl dát v zaznalci jako zapravdu, že prý příliš pohodlné to nebylo. Kubej také uvedl, že Škopán netrpěl žádnou duševní poruchou, ale prošel disharmonickým vývojem a jeho osobnost je hrubě patologická. A co se týká toho disharmonického vývoje, tak když to hodně obec, jako zobecníme, tak se jedná o nerovnoměrný rozvoj jednotlivých osobnostních složek, tedy jako citu, vůle nebo samotného intelektu. Lidé, kteří jim trpí, mají tendence k určitému vybočení z mezí normálního chování a to i při opakované příležitosti, kdy už mají zkušenost, jak se teda jako mají zachovat. Tito lidé mají také problémy se sociální interakcí a komunikací. Sám Kopán také tvrdil, že se v minulosti léčil na psychiatrii. Nejprve kvůli poruše příjmu potravy a poté kvůli obsedantně kompulzivní poruše. Ta měla pramenit z toho, že jak si upřednostňoval svůj zájem o architekturu a pohlednice před školní docházkou. Škopán podle všeho nikdy neměl vztah se ženou, neměl žádné kamarády, nedostudoval ani jednu z těch škol, o kterých jsem vlastně mluvila už na začátku a nikdy pořádně nepracoval. Občas si teda přivydělával na nějakých různých brigádách, ale nejednalo se o nějakou jako pravidelnou akci. Jak Škopán, tak ani jeho matka teda nevydělávali žádné závratné peníze a ani jeden z nich nepobíral žádné sociální dávky. Měli proto velké problémy s placením nájmu a dostali se tak do poměrně bezvýchodné situace. Škopánovi s matkou dokonce hrozilo, že by mohli skončit na ulici a to mladík těžce nesl. Rozhodl se proto, že je zajistí, aby domů donesl nějaké peníze a to za každou cenu. Škopán vymyslel, jak by svízelnou situaci, ve které se s matkou ocitl, mohl vyřešit. Hlavní roli v jeho plánu hrál tehdy 78-letý Jiří F. Jednalo se o významného historika z Židovského muzea v Praze, redaktora a muzejníka. Jiří F vystudoval Univerzitu Karlovu v Praze. Věnoval se zejména dochovaným židovským památkám, o kterých napsal i knihu, a patřil ke špičkovým odborníkům na toto téma i mimo Českou republiku. Jak se teda z před chvílí zmínila, tak Škopán měl zájem o architekturu a právě přes ní se seznámým historikem spojil. Jiří F. byl totiž k začínajícím badatelům velmi vstřícný a tak se se Škopánem spojil a nabídl mu tedy svou odbornou pomoc. Mladík historiko několikrát navštívil v jeho bytě v Brličkově ulici na pražském sídlišti Luka. Tady jenom si dovolíme takovou vsuvku. Jednalo se o dům, ve kterém před svým zvolením do funkce prezidenta republiky bydlel Miloš Zeman. Ten byl tedy do funkce zvolen 8. března roku 2013, takže tou dobou, kdy Škopán docházel za historikem, tak Zeman už bydlel v Lánech nikoli tedy na tomto sídlišti. Blesk se v minulosti dokonce Zemana na incident, o kterém záhy budeme mluvit, ptal, a Zeman tehdy svým, řekněme, rázným stylem humoru řekl, že on to nebyl. 31. ledna roku 2014 se tedy Škopán vydal na sjednanou návštěvu do historikova bytu. Konkrétně mělo jít zhruba o jejich čtvrté setkání, takže historik si nebral domů tedy úplně neznámého člověka, několikrát se tedy předtím viděli. Několik desítek minut si oba společně povídali v historikově pracovně, kde si prohlíželi různé knihy, fotografie a počítačové soubory s židovskými památkami na Osoblažsku, tedy na Ukrajině. Jelikož ani Škopán, ani jeho matka v Praze nikoho jiného údajně neznali, tak chtěli Jiřího F. Škopán požádat o radu, nebo tedy rovnou o peníze. Jenže ani jedno z toho neudělal. Odešel z pracovny a historik zřejmě nebyl dojmu, že si chce Škopán asi, nevím, odskočit na toaletu. Škopán šel ale místo toho do kuchyně, kde vzal nůž a vrátil se do pracovny. Škopán Jiřího F. brutálně bodal a řezal do krku a do hrudníku, přičemž mu dokonce probodl plíci. Útok zaslechla i žena napadeného badatele, která bohužel tou dobou byla v bytě taky a šla se tedy do pracovny podívat, co se tam děje. Bohužel Škopán zaútočil i na ní. Prožíval jsem enormní vypětí, k přednesu prozby vůbec nedošlo. Choval se ke mně přátelsky, nevím proč mi ruplo bedně. Já jsem prostě nedokázal unést tu situaci. Bylo to ve mně nashromážené za poslední týdny a měsíce. Manželé podle soudního lékaře umírali několik dlouhých desítek minut. Příčina smrti byla stanovena na šok z obrovské krevní ztráty, kterou oba utrpěli. Škopán během toho, co Jiří F. a jeho manželka na zemi umírali, prohledával byt. Dvojci nakonec ukradli cenosti, nějaké šperky, knihy a odnesl si i obsah jejich peněženek. Kdyby si Škopán v ten moment uvědomil, co spáchal a zavolal by na místo záchranu službu, tak manželé měli vysokou šanci na to, aby přežili. On to ale neudělal. Ukradené věci později prodal za zhruba 5000 korun v zastavárně a peníze použil právě k zaplacení toho nájmu, kde tedy s matkou bydlel. Pak Škopán... 5000 korun? Ano. Promiň, že jsem tě teď do toho skočila, ale 5000 korun? Taky mi to přišlo jako docela levný, ale nevíme, jak ten byt byl velký, víš co, to byla třeba nějaká jako garzonka, tak... Já bym ale ty vado, když si vezmeš, že zabiješ dva lidi kvůli pěti tisícovce. Mě tam moc nehraje takový to, že se ho ani nezeptal, teda jestli mu půjčí peníze a rovnou ho jako zabil. Hmm. Víš, že je jakoby... na jednu stranu škoda, že to víme takhle jako vodní zprostředkovaně, ale třeba se ho fakt zeptal a on ho vyhodil, nebo prostě řekl, že ne, o, co my víme, ale jako pět tisíc korun za za to, aby dva lidi byli mrtví, to, to, je fakt hrozný. Následně Škopán v bytě pustil plyn ze všech čtyř hořáků na sporáku a utemoval okna a dveře a odešel směrem na městskou část Prahy Slivenec, kde se zbavil zakrváceného oblečení. Podle pozdější obžaloby chtěl Škopán v bytě způsobit výbuch či požár, který by měl zjevně za následek to, že by tlaková vlna nebo oheň zasáhly i obyvatele tedy toho panelového domu jenom obrovskou náhodou k němu naštěstí nedošlo. Mrtvoli manželů našel až za dlouhé dva týdny jeden z jejich synů. Tady podotýkáme, že celou dobu v tom bytě byl puštěný plyn, takže stačilo, aby například někdo zazvonil nebo aby zajiskřila lednice a mohlo tedy dojít k výbuchu. Tenhle panelák si možná vybavíte. Ještě než vyhrál prezidentské volby, bydlel tu Miloš Zeman s rodinou. Teď je to místo vraždy. Hned ve vedlejším vchodě bývalého bydliště prezidenta Miloše Zemana k brutální vraždě došlo. Sudou okolností je byt na stejné straně jako byt prezidenta. Tím ale zatím veškerá souvislost končí. 73-letá žena a její opět let starší muž pravděpodobně zemřeli už před několika dny. Jejich sousedy totiž ve středu začal trápit silný zápach. Mysleli si, že je to unikající plen. Opraváři tuhle možnost ale vyloučili. Byl tady hrozný zápach a vlastně ten obyvatel pod něma už to tam nemohli vydržet. No. Obě osoby zemřely s největší pravděpodobností vlivem násilí, tedy vlivem třetí osoby. Máma viděla pána ještě ve středu a jim se to nezdálo, takže tam museli ležet už díl. Jako. Byl to tichý seniorský pár. Měli syna, radovali se znoučat. V třípokojovém bytě v pražských studulkách poklidně bydleli 25 let. Za tu dobu neměli s nikým žádné spory. Tichý sousedinu. No. Paní měla ráda našeho psa. Oni měli kočičku, takže když s ní měli problémy, tak přišli za mnou, protože já mám taky kočky, co s ní a jak se má krmit a tak. Takový hodní lidi, no. Policie je logicky na informace skoupá. Zatím není jasné, jestli už našla vraha. Lidé ze sousedství ale mají o pohybu podezřelých lidí dobrý přehled. Jim chodil nějaký kluk opravovat počítač nebo něco, že to byl nějaký, zřejmě nějaký srap, který si dovolil akorát starší lidi, že jo. Důležité teď budou výsledky soudní pitvy, až ty určí čím a jak vrah seniory zabil. Vyšetřování je na začátku a bude zřejmě složité. Tomáš Polák a David Malík, Blesk TV. S tím, co hrůzného škopán v bytě na Lukách spáchal, se nikomu nesvěřil. Později také uvedl, co měl po vraždě v plánu. Chtěl jsem celou věc zřešit vykonáním poutní cesty do Říma za papežem, ať mi dá rozřešení. Jelikož Škopán neměl na zavražděné manžele žádné zřejmé vazby, bylo pátrání policie po vrahovi velmi zlouhavé. Škopána se podařilo dopadnout až rok po vraždě. Ten se po dopadení k vraždám přiznal. Policie měla kromě jeho doznání i další důkazy, jako například DNA na dřevěné židli v bytě historika. Případ začal projednávat Pražský městský soud v červenci roku 2015, tedy přibližně 1,5 roku po vraždě. Podle státní zástupkyně Ladislavy Čarváš se Škopán jednal vlastně rozumově a s rozvahou. Ta ve svém závěrečném návrhu zmínila, že vina byla bez pochyby prokázána, podotkla, že se mladík dopustil zvlášť závažného zločinu vraždě na dvou osobách a to způsobem velmi trýznivým počinu se také snažil zahladit stopy, což taky není úplně jako polehčující okolnost. Červáš také poukázala na to, že se Škopán dopustil i dalšího závažného deliktu a sice obecného ohrožení, protože, jak už Péťa zmínila, v bytě manželů zapnul všechny čtyři hořáky na kamnech a utemoval okna i dveře. Mohlo tak dojít k výbuchu či požáru, který by ohrozil bezprostředně další osoby, které se tam nacházely. Soudní znalec z oboru psychologie a psychiatrie Jiří Klos u Městského soudu v Praze uvedl, že si Škopán díky slušné inteligenci uvědomuje svůj čin a vzhledem k tomu, že měl i čistý trestní rejstřík, jeho resocializaci nevyloučil. Městský soud v Praze Škopána nakonec odsoudil 20. srpna 2015 k výjimečnému trestu a to 28 let. Po, pro uložení výjimečného trestu byly podle soudu splněny podmínky. Muž totiž spáchal brutální vraždu na dvou osobách, které se nemohly bránit a zároveň spáchal víc trestních činů, tedy je to obecné ohrožení. Trestní senát dokonce zvolil přísnější trest než 20 až 25 let vězení, jak navrhovala státní zástupkyně. Škopán se ale odvolal. Nicméně 4. listopadu 2015 Pražský vrchní soud potvrdil původní verdikt Městského soudu v Praze. Soudce Jiří Lněníčka uvedl, že nebyly shledány žádné pochybnosti, ani pokud jde o výši trestu. K trestu 28 let uvedl, že jde o trest sice přísný, nikoli však nepřiměřeně. Zdůraznil i to, že vražda známého historika je vzhledem k významu jeho osobnosti nenahraditelnou ztrátou pro společnost. Podle státní zástupkyně Škopán zneužil důvěry svých obětí, které umíraly desítky minut při plném vědomí, bez východnosti své situace a neodvratného konce. Škopánův advokát v jeho prospěch uváděl například to, že je jeho klient nábožensky založen, neumí své jednání vysvětlit a že se především doznal. Zajímavé je, že se Škopán mohl jak u městského soudu v Praze, tak u vrchního soudu... Uh, Vlastně ke svým činům vyjádřit, on však zažádal, aby hlavní líčení proběhlo vždy v jeho nepřítomnosti. Jak sám Škopán, tak i soudy nedokázali přesně určit, co bylo motivem dvojnásobné vraždy. Zřejmě teda můžeme říct, že teda ten finanční obnos. I když to ale nebyly nějak jako závratně závratný. velký peníze, no. Soudní znalec oboru psychologie a psychiatrie Petra Kubeje by se Škopán možná vrahem nikdy nestal, kdyby se nedostal do takové životní situace a zřejmě by si dál žil svým podivínským způsobem života. Naštěvoval prostě památky, sbíral pohlednice a spal se 60 letou mamou v posteli. Pokud nedojde k podmíněnému propuštění, opustí vrah vězení v roce 2043, kdy bude Daliboru Škopánovi 58 let.